A nazar zpátky u Walking Dead. Jsme trošku jinde, než jsem skončil minulou epizodu. Z jednoho důvodu. Tam, kde jsem skončil minulou epizodu, jsem včera večer vypnul hru a zjevně se neuložil checkpoint, takže jsem celou tady tu misi, tady ten level dělal úplně od znova. Každopádně, když už jsem ho dělal od znova, tak jsem se rovnou kouknul po tom jídle, než jsem ještě šel sem a našel jsem ho, bylo tam dole v té samošce. A tak uvidíme, jestli ho vezme rovnou, nebo jestli budu se s ním promluvit ještě jednou znova potom. From who? From the damn ghouls. Who else? You slow? You sure he's coming? You can ride out with me. I trade you passage for some of what's in those crates. Get your damn eyes off the cash! I mean, listen, son. I'm staying. But I am hungry. If you were to slide me a bite to eat, a few items might walk out of this cage. Follow? Yeah, it ain't rocket science. Good. Real good. Dobře, takže já mám u sebe to jídlo a když se sebou promluvím ještě jednou, tak si ho vezmeš. Just what the doctor ordered. Here you go, son. What do you say we keep this transaction just between us? You sure you ain't coming with? Oh, hell no. This is my post. Where am I gonna be safer? Man, you don't have the key, do you? Go on now, get. Leave me to my duty. What happens when you get hungry again? Dobře, takže jasně, on nám tady dal nějakou munici. Dobře, 10 do každého. 24 a 16, fajn, to není zase tak špatný. No 25 do pušky. Ahoj, pane Zombert. A jsem zjistil, že je nejlepší do nich seknout a pak je sejmu takhle ze zadu. Otázka je, nebo ne otázka, problém je, že to je taky dost otravný. Každopádně, vylezeme ven. To stejnou cestou, co včera. Kterou si už nepamatuju, myslím, že to bylo tady. Tahle hra je divná, ona... Ona jde třeba na 100 FPS, ale ono to člověku nepřipadá jako 100 FPS, je to takový trhaný. Nevím, co s tím je. Někdo portoval špatně z Xboxu. Jsou ještě nějaký zombrti venku, tak se o ně postaráme. Tak pojď. To jejich AIčko taky fakt není zrovna skvělý. Já jako vím, že to jsou zombrti a že nemají být inteligentní, ale... Když do něj tady třískám, tak by neměl jen tak stát a koukat na mě. Takhle by to podle mě rozhodně fungovat nemělo. A ta furt měnící se citlivost myši je příšerná. Je to strašně otravný na hraní. Dobře, našli jsme baterky chlápkovi, tak se k němu vrátíme. To myslím bylo... No jo, prosím tě. To myslím bylo tudy. Teď mě to nepustí do prátou uličkou, že ne? Ne, takže musím přímo ještě tím obchodem. No jo. Postarám se o tebe tady vzadu, nebo tě možná úplně uteču, uvidíme. Jo, on je ještě jeden tady pod živříkem, jo. Tak se hodně postaráme a dáme chlapíkovi baterky a uvidíme, co dal nám. That's what you needed? Just right. I'll run the scan. In the meantime, I've got you covered. I'll be ready to leave town when you are. Meet me back at the north side of the barricades then. Yep. Look forward to getting off this roof. That works. Make sure you're there when we go. Or you're gonna get left. You got it. Jo, já si jenom říkal, že mě bude krejt, co? A taky potom půjde teda s náma, až budeme moc odjíždět. Potřeboval bych ale další benzín. Protože žádný už nemám. Nebo skoro žádný. Dobře, takže to vypadá, že se musíme zase vrátit a projít kolem té policejní stanice. Jak jsem na tom vůbec s věcma? No, ještě to jde. Tohle se mi nelíbí, prostě stojí jenom a kouká na mě, když na ní útočím. Tak si fakt nemyslím, že by to mělo fungovat. I když říkám, čekal jsem, že tahle hra bude špatná, takže žádný překvapení. Dobře, takže mám... Nejpadá to, že bych měl jít do téhle uličky, spíš tady za ní. Ale budu se muset postarat o zomberty.
A budu si muset taky doplnit zdraví. Čím to bylo? 4. Dobře, mám skoro plný. Tak pojď. Počkej, otoč se ke mně zezadu. To je ono. Jo. A tady je rádio. To nebyl dobrý nápad. Snad to mě žádný nepřelákalo. A jeden sem jde. Víc jich sem jde. To nebyl ten nejlepší nápad, dobře no. No tak, stojí chvilku, neotáčím se. Sem nejde jít, dobře. A vypadá to teda, že mám jít sem. Co teda ty náboje, jak jsem na tom? 16, 25, furt stejně. No tak pojď, pojď. Je dobrý, že k ním člověk může i normálně přiběhnout, protože se nestihnou nikdy otočit. Něco na sebrání? Nevypadá to, tady jsou zase nějaký plechovky jenom na zemi. OK. A spousta zombertů. Jasně, a tam je nějaký vchod vzadu nalevo. A jeden byl ještě prý za mnou. Takže to vypadá, že tady jsou tři. OK. Jeden si mě ale všimne. Jo, takže do mě třískne taky, auto bolelo chlapku. A tamhle vzadu už nevypadá, že by něco bylo. To bylo hezký, jak si poskočil. Dobře, co tady teda vůbec hledáme? Jo, máme najít stridu, tam toho chlápka. A tam něco bliká. Není teda moc velká výzva se prát s těma zombertama? OK, tohle můžu otevřít? Ne, otlačit, dobře. Tak posuneme s tím autem trošku. Ještě. Fajn. Tady jsou nějaký dveře, kde se mít. Ne. Hope you still got that Jenny key on you, Les. Jo, tady jsi, chlápku. Ty jsi mrtvý, chlápek. Dej mě klíče. Asi bych ho měl nejdřív zabít, co? Ale jaká v tom je sranda? That's it. Big thanks. Ale my se pítí. A nějaký náboje. A zomberti. Hodně zomberti. Utíkáme rychlejc. Může odlákat láhví? Zabere to. OK, dobře. Nebudu si stěžovat. A byly tam náboje do pušky. 6 nebo 5 spíš. Já furt zapomínám na ten jeden, co je nabitej přímo v pušce. Tak, dáme chlapíkovi benzín. Ne, počkat, on nechtěl benzín. Nemám pořád klíč, jo? Hey, you got it? Yep. Right, good deal. Open the Jenny cage. Are my dad and Uncle Lester behind you? Just get the pumps on, okay, Warren? Oh. Okay. It's all ready. Open the cage and hit the primer. Dobře, ale kde to je teďka? Ten generátor. Tady vzadu. Neřvi, chlápku! Idioté! Buď ticho! OK, tady už nic. A teďka se mám naplnit kanistru u benzínky, jo?
fajn. Tady se k němu nemůžu dostat ze zadu, dobře. Jo, možná můžu. Můžu. Skvělý. No tak. Skvělý. Takže se vracíme. Otázka je teďka kudy. Doufám, že můžu potom ležet v říku. Naštěstí, jo. Tohle není dobrá situace, na tohle asi nebude stačit láhev, co? Máme takový problém, hele chlápku. Chci střílet nebo jim chci utíct? Postarám se o tyhle dva a budu pak tomu utíkat. Jdeme. No jo, pracuji na tom. Jo, chci odejít, hro. Jsem nečekal, že budu muset ještě zmáčknout Ečko. A máme dva nový přeživší. OK. Jasně, takže co je tohle? Jo, tady si můžu vybírat vehikly, tady je teda inventář. A tady jsou přeživší. Jo, oni mají nějakou kondici, takže můžou umírat. Tenhle je takový plížící chlapek, má radši tupý zbraně a je slabej. Tenhle má radši pistole a má radši pušky, OK. A tohle se nemůžu zbavit a je silnej, OK. 57 let. 28, 25, dobře. Jasně, ale já je nemůžu níst všechny. My máme jenom dvě místa. Ty půjdeš pryč, chlapku. Co teda ten inventář? Já myslím, že dobrý, že máme dost místa, ještě 16 slotů. A ten vehikl tady nemůžu teda dělat nic. Ne. Fajn, tak budeme pokračovat. Jo, pokračujeme. A teď si můžu vybrat cestu, jo. Není to asi tak jak jedno. Pojedeme třeba sem. A... Jakou cestu chceme jet? Půjdeme tou střední tentokrát. OK, střední, start. Citizens are strongly advised to avoid all contact with anyone who has or may have been affected. Do not try to communicate or reason with anyone displaying strange behaviors. Líbí se mi tam, jak tam je vykrojený ten obdélník na ty titulky, to je hezký efekt. V té mapě. Ale teda to, že tentokrát bude noc, to bude taky zajímavý. je noc. Já jim můžu přidělovat úkoly? Protože něco takového jsem tam viděl minule, když jsem to potvrdil, tam to ukazovalo jejich status a tak. OK, jasně, takže když seberu zbraň, co už mám, tak mě to přijadu do inventáře, to je dobrý vědět. Dáme to tobě, ty vypadáš spíš, jako že budeš moc umět dobře střílet. A tobě, chlapíku, dáme to kladivo, jo. A úkol. Najít jídlo, najít munici. Ty najdi palivo a ty, prosím tě, chlápku, najdi munici. Jo? A vypadá to, že tady je nějaký riziko, nějaká procentová šance, že můžou umřít. OK, dobře. Takže to by bylo tohle. Inventář. Neseme toho strašně moc. Já myslím, že ta puška může prozatím pryč. No ne, pryč do inventáře, do auta. Munice. Necháme se jenom těch 24 a já myslím, že to je, vlastně proč bych se nechal, nemám u sebe už pušku. A palivo může do auta. Ono možná bude chytřejší si vzít tu pušku, protože do tý mám víc nábojů. A vezmeme si oboje, proč sakra ne. A vezmeme jenom takhle 24, ty 3 náboje nechám potom v autě už. Dobře, takže vy máte přidělený úkoly, já myslím, že všechno máme. As soon as we score new wheels, we're out. Yeah, I'm on it.
I'll whistle if I turn anything up. Hi, you okay? Oni vlastně pokoustali, co? Umřeš, chlapku. Tired, maybe. Been a long day. Možná dřív, možná později, ale jsem si docela jistý, že umřeš. Jess, where'd you go? Jess nám utek. Policejní stanici? Dobře. Nikdo se mě zatím nepokouší zabít, to je dobrý znamení. Tady se stalo něco špatného, dobře. A co ještě druhý záchody? V jednom z nich bude Zombert. Tak ne. Co pak v té mapě hezkýho? Tady je chlápek. Otázka je, jestli to je mrtvý chlápek. Je to mrtvý chlápek. Tady to nevypadá, že by bylo něco na sebrání. Ne, to je rozhodně není nic na sebrání. Ale ta citlivost myši, jak se furt mění, to je fakt dost otravný. Jeden z vás se probere. Tak ne? Já už teďka jenom čekám, kdy na mě něco vyskočí. Protože všichni víme, že se to stane. Dřív nebo ještě dřív. Jo! Bodně ho do obliče, bodně ho do obliče! Bodně ho do obliče, jo, něco rychlejš, to je ono. To si rozhodně vezmu, díky. Tady už nic, a slyším někde Zomberta. Slyším, ale nevidím. A hleme se. Budeme mít druhý revolver, ten bude dobrý. Ten se vždycky hodí. Granát, OK. Když teda jdou dávat ty zbraně potom členům skupiny, tak se vždycky hodí. Tady jsem byl? Ne. Koukneme se sem, tady to vypadalo zajímavě. Možná ještě sem. Tam nás to nepustí. Tam taky ne. Ahoj. You need immediate attention? Looking for Uncle Jess on a working ride. Nečekal jsem, že najdu někoho živýho tady. Don't blow smoke up your ass. Ain't gonna look for him. Son, I'm trying to keep what's left of an entire county alive. I can't leave here. How about a car then? Truck would be better. Tell you what. Send a couple of my deputies over to the motel next door to check out some screaming. They aren't back yet. You find them, I'll have them look for your friend and set you up with a ride. Deal? You've been at this for a couple of days. Sharp eye. You have a radio, good. Get on it. I'll talk you through Pemberton as you look for your uncle. Yeah? All right. Squad 441, priority. I have to get that. Good luck, son. Yeah, you too. But I ain't your son. Takže máme jít, máme se jít kouknout po jeho strážnících do motelu. A chtěl jsem se kouknout sem. Tady to vypadá, že to ale končí. Tady jsou jenom cely, jasně, dobře. Takže stejnou cestou zpátky. Předpokládám, že jo, tak ještě nakoukneme sem. Zatím to je teda, já nevím no, zatím to je lepší než jsem čekal, ale furt to není dobrý no. Takhle bych zatím tu hru popsal. Tak či hudba nemusela být hro. Světlice, problém je, že mám plno. Chci se něčeho zbavit za světlici. Granát, ne, ten si nechám, už jenom kvůli tomu, že jsem se v minulém levelu dostal do té situace, kde jsem byl na té cisterně a tam by se docela hodil. I když jsem to tak jako tak docela v pohodě
uběhl k tomu autu. Něco na mě vybavne po cestě zpátky. Protože tady nic nebylo po cestě tam, tak tady bude něco po cestě zpátky. Ok, možná ne. Only other place your uncle could have gone is a motel across the way. A couple of my deputies supposed to be there, but I haven't heard from them. You check on them, you can have one of the RMD. Další revolver. Můžu ten, co mám, hodit do auta? Bylo by to docela dobrý. Prosím, řekni mě, hroš, že to můžu udělat. Nemůžu. Zatraceně práce. To je pěkně blbý. Jo, protože to auto se rozbilo a my hledáme nový, co? Tak možná, že to půjde. Chci něco zahodit pro revolver. Láve. Pryč s nima. Možná to je chyba, možná ne. To teprve ještě uvidíme. Tebe jsem se ani nevšim. Šipka ukazuje tam. Tudy neprojdu, jasně, tam ani nevede totiž cesta. Tam je další chlápek. A ty jsou náboje. Plno. Zatraceně práce. Ty bych docela i chtěl. Munice do brokovnice. Možná se zbavíme jednoho toho revolveru. Zbavíme se jednoho toho revolveru. Myslím si, že munice bude cennější. Protože tohle snad není poslední revolver ve hře, takže nějaký ještě asi najdeme. Je docela tma. Možná to je taky tím, že mě tady svítí do obličeje slunce. Tady je spousta chlápků. Tady je spousta chlápků. Myslím, že už se projevuje, že zahazovat ty lahve nebyl zas tak dobrý nápad. Co munice? No, jde to, no. Když se odsaď budu muset vystřílet, tak to snad půjde. Můžu prolíst po tou cisternou? Můžu, nemůžu. Snad ji můžu tady oblíst, ale. Nebo cisternou, to je... Je to cisterna. Tohle mě připomíná motel z Walking Dead od Telltale. Kdo to neslyšel? Dobrý, vypadá to, že to je dobrý. Můžu do těch místností? Můžu. Rozhodně při nejmenším aspoň do téhle. Tady ale nic není. Fajn. Opatrně hlavně. Tady jsi si mě všimnou. Jako třeba právě teď, tak to bude špatný. To bude hodně špatný. Pryč. Utíkáme, chlapko. Musíme zdrhnout na cisternu, nemůžu, to nemá žebřík. Dobře, nerad bych ale střílel teďka. Protože jich tam je fakt hodně. Hodně moc. A chlápe, kde za mnou, to nevadí, aspoň se o něj tady můžeme postarat. Tak pojď. To je ono. Teďka opatrně. Tady to nebude nejlepší cesta. Myslím, že bych to měl znova obejít kolem té cisterny. Jo, oni jsou dvě za sebou. Umři. Dobře, vypadá to, že už po mně nikdo jiný nejde. A budeme se muset pomalu zbavovat těch zombertů, u kterých na to máme příležitost. No jen pojď. Tak, umři, hele, musíš ale umřít. To je ono. Dobře, dokud po mně nepůjdou tak tři, dokud se budou držet kolem dvou, tak to bude dobrý. Tak to potom rozhodně půjde. Jenom tady chci vyčistit
jako takovou pojistku do budoucna, když se něco posere. Nerad bych to tady rozhodně musel vystřílet. Tady by to nebylo dobrý. Ale tady je to možná špatný nápad, protože jeden je hnedka přede mnou. Naštěstí to fungovalo. Otázka, jestli si toho všimli další. Nevšimli. Já si vždycky myslím, že ty žlutý plechovky jsou náboje a oni nejsou. A dochází mě jídlo. A už jich jde víc. Možná je budu muset odehnat dál, a nebo spíš přitáhnout dál a postřílet. I když možná to půjde takhle. Jo, vypadá to, že to půjde takhle. No tak. Já ten alt nemačkám ve správný moment. Aspoň jsem se teda zbavil jednoho, no. Ale tohle nebylo moc dobrý, potřebuju se napít a už mám poslední něco, ať to je už cokoliv. Možná, že není zase tak dobrý nápad se jich postupně tady zbavovat. Tak a než ke mně přijde ten další, tak se musím zbavit tohle. Tak a rychle se otoč. To je ono. Jestli si mě trefila, no, ale dobře, co už. A nakoukneme sem, protože já si myslím, že tam taky něco bude v té benzínce. A už jdou po mně zase dva, to není dobrý, to je vždycky spíš špatný. Dobře, naštěstí jsem se jednu už postaral. A teď jsem netrefil tu poslední ránu, to nebylo dobrý. Zbytečně se do mě třísknul. Dobře, tak se postaráme o tebe, kamaráde. Jsi mrtvej a tady vzadu není nic. Hezky. Sem chci nakouknout, tady musí něco být, přinejmenším aspoň jídlo. Bych se rozdílil, kdyby do téhle lokace nic nedali. Munice do brokovnice. OK, můžu sbírat veverku. Kladivo. Myslím, že se bez něj obejdu, vzhledem k tomu, že mám úplně plný inventář. Teď už ho můžu teda zjít, když jsem vypil ten nápoj. A vezmeme to teďka tady po pravý straně. Jeden je ještě tady napravo za tím autem. Jo. Tak se o něj rychle zbavíme, dokud nás neví. A to jsem se bál, že mě stihne trefit. Protože to si teďka zrovna nemůžu dovolit s mým životem. A tam jsou tři, do toho bych se nezaplejtoval. Nezaplejtoval? Nezaplítal radši vůbec. Něco v autě? Co? Ne. Tady je munice. Ještě jen co? Ne, to je všechno, co jsi měl. A tudy mě to nepustí, takže to musím obejít. Opatrně to musím obejít. Co tady máte hezkýho, co? Vůbec nic. No dobře, tak to bude prozatím všechno a uvidíme se v další epizodě.